Ahojte, tady zase Tom a Čekárc a teď mám před sebou takovýhle balík, který mi přišel z PSA, jo? Je veliký ten balík a přitom v něm nic moc není. Já mám tu zkušenost, že dostat se do balíku od PSA je fakt kumšt. Opravdu teda kumšt a já fakt nevím, jak se tam dostat. To je hrozný. Oni to mají tak jako nestandardní ty krabice, že já budu to tak jako škubat a snad se dostanu někde k něčemu, co se bude dát otevřít, protože tady mají tu svoji lepící pásku, která je prostě úžasná, že ona je taková jako s těma vláknama a já jsem neviděl, že by se u nás třeba něco takového někde prodávalo, ale je papírová a já doufám, že to není jak známky, že se to musí naslinit, jo? Než se to nalepí, ale volizovat takovou pásku by se mě fakt nechtělo. Jo? Tak, ale já fakt nevím, jak se tam dostat. A už se k něčemu dostáváme tady. Tak jo, tady to bude nějak. Protože jo, normálně na krabici byste měli takhle uprostřed, jo, takhle byste to rozřízli, tady to tak není, prostě tady je to nějak prapodivně, co to tady je. Jestli to budu muset nějak, no tu krabici taky nechci zničit, protože je fakt festovní, dobrá krabice a ty karty v tom nejsou moje a ani to nejsou karty. Prostě jsem posílal do PSA fotografie, spíš jsou to jako fotografie než karty, k ověření podpisu. A uvidíme, jestli to ověřili nebo ne. To bylo dobré, jako kdyby zjistili, že to... A tady už se dostáváme k něčemu. Takhle. Jo, takhle. Fajn, co dál? Tak jsem to tady prořízl, teďka to budu muset asi tady proříznout. Jo, už jsem na to přišel, tak to můžete brát i jako návod na to, jak otevřít krabici z PSA, protože to fakt je ostrý, jo, to je fakt zajímavý video tady to, jak otevírat krabici, jo, to je děs, takže by ještě tady něco bylo, takhle, že by to ještě muselo jít naříznout. No zkusím to nějak, no. Tak teď jsem to vyrval. To teda, ty vole, jak to je? Jak to tam mají? Tohle není možný. A to vždycky mám takový trable s tím otevíráním těch krabic z PSA. Tak jak to je? Tak co, už to půjde nebo ne? Že by to bylo takhle ještě nějak? Ne, tady to není. To už se musí takhle prostě vyrvat z toho, podle mě. A já se na to můžu vysrat taky, že jo. Já to takhle uříznu. Uříznu si i kus stolu. Já už jsem se bál, že v tom bude další krabice, tyjo. Pojď. Tak. Jo. Takhle hezky to mají zabalený. Jo. Taky tam platíte $5 za balení, jo, vždycky, když u PSA něco objednáváte. No, a karty jsou na světě. Tak, jedna je tady, to je veliká teda, a druhá je tady, ta je menší. A můžeme se na ně podívat. To jsem zvědavý, není to moje, takže, tyjo, toto je veliký, ale napřed se mrkneme na tu malou, ta je ještě takhle zabalená v bublinkovce, vidíte, je to Djokovic a tady je podepsaný a je tam napsáno, že podpis je autentický a to je všechno. A stálo to $30 plus $7 za ten slep, za ten obal. Takže, no a teď ještě poštovní, že jo, a celní poplatky a tak dále. To se všechno týká toho, jak by jsme. Tak, to je jedna. Novak Djokovic, podepsaný.
Tam máte, zadáte si v tom jejich systému jméno a vám to vyplivne částku, kolik stojí ověření toho konkrétního jména, toho konkrétního podpisu. Djokovic stál $30 a Haaland tady na takové pohlednici. Vidíte, jak je to obrovský ten slep na to. Jako tady máte moji ruku, která je malá docela, není to ruka nějakého basketbalisty. No a je tam napsáno, že je podpis autentický. A to je všechno, žádný číslo, žádná gradačka, nic. Jenom máte potvrzení, že podpis je autentický. A to je všechno. No a když jsem se díval na tu fakturu, neřeknu vám, víte co, poštovný bylo $72, jo. Ale zase jede to sem 2 dny z té Ameriky, takže je to FedExem, takže když posíláte tam FedExem, tak vás to přijde, vy nebudete mít ty sleby, že jo, když to tam budete posílat, tak vás to přijde asi na 8-900, kdybyste to posílali FedExem. Ale zpátky $72, tak když si to spočítáte, tady máte $30 a $30 je $60. Tady ten velký slep stál taky $30, mám pocit. Nebo míň, no tak nějak, budu počítat spíš 20. $20 a tenhle ten $7. Jo? Takže dohromady to máte, a teď jsem zapomněl, co jsem říkal, ale je to randál. Je to randál, prostě stojí to strašně moc peněz. Ode mě vše. No, kdybyste přece jenom chtěli si nechat poslat, ověřit podpis do PSA, myslím, že jsem s tím bojoval i ve videu, ale moc se mi do toho nechtělo, protože se to dělá jiným způsobem než toho gradování karet. U toho gradování karet vím už, jak na to, ale tady jsem se to musel učit a nechce se mi to znovu absolvovat, nicméně poradit vám můžu, kdybyste chtěli. Ode mě všechno, mějte se fajn a na kanálu CzechCard zase někdy, ahoj.